Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 28. dílu ze hry Runner 2. OK, jdeme na to. K sakru, to bude zase fail, už to vidím, jak jsem začal. Zvláště teď jsem měl chvilinku pauzu, takže zase uděláme maximálně jedno kolo, už to vidím. Už to vidím, ježišmarja, to bude hrozný. No, pokud to nebude trvat hodinu, zase ještě to tak vemu. Ježišmarja, je tady česta. Je tady česta. To bude hrozné. To bude hrozné. Fuck! Musím se zabít, nestihnul jsem dát všechny ty. Nestihnul jsem dát všechny. Všechny cihličky, hned na začátek tam byla... Oh. Já jsem myslel, že to nepřeskočím toho hajzla. Toho hajzla, co tam stojí před tou překážkou. Ježíš Maria, jak si možná jsem toto předtím dal úplně v pohodě na začátku, ale teď to nemohu dát. No i když já nevím, jestli tu často budu sbírat, stejně je to jenom taková věc. Tak teda nevím. Respektive ta česta je taková věc, že stejně nemám všechny. A myslím si, že není zrovna důležité sebrat momentálně všechny. Tohle bylo ofous, tohle bylo vážně ofous a já už vůbec nevidím opět. Hrozné. To se divím, že mi to jde. Vážně moc se divím. Wow. What the fuck, já tam minul, ne, proč? Proč jsem tam musel minout jedno zlato? O můj bože, zlato, jdeme na to. A teď to musím celé běžet od začátku, což je nejvíce. Sakra. Tady ty skoky budu asi hodně nenávidět. Respektive já to v podstatě neskazím, že bych udělal nějak blbě překážku, ale udělám to blbě. No dobrý. Já se prostě pak musím zabít. A to je takový docela smutný, když se musíte za sebe vraždit, protože jste nedali jedno zlato. Ach, co se dá dělat. No a teď zase nejsem schopný tam normálně skočit. Takže výjimečně, když to nekazím na překážkách, tak to kazím na zlatonkách. Což je asi nejvíce. No dobrý, tak tady to jsem totálně pokazil na překážce. A dejme tomu, honem, tancuj, hajzlíku, tancuj. Ukaž, co v tobě je. Ukaž své... Aha. Tak já teda fakt nevím. Jak je možné, že předtím jsem to dal úplně tak v pohodě. A ty nejsem schopný přeskočit jednu věc, to by mě fakt naštvalo. Oh yeah. A teď tady vyhořím na nějaký volovně. Dobré, ha? Ježišmarja, proč jsem to bylo, tohle bylo více vlaku jak čehokoliv jiného. OK, sem jsme se dostali ještě. Tohle bylo taky celkem OK. OK, tady to už byl problém, ale nice, povedlo se. Oh yeah, checkpoint! Fuj, kapinku se mi ulevilo. Musíme hard way, protože tu nejspíše je... Protože tu nejspíše je ta česta. Já vůbec tu čáru neviděl. Oni to mají tak psychedelicky, psychopatsky udělaný. Abyste to neviděli, já v podstatě už jinak teď jenom odhaduju, kam skáču. Ono to ani moc jinak nejde, abych řekl pravdu. No dobře, tak teď jsem si... Předtím jsem to úplně skočil nějak, ani nevím jak, že se mi to po... Tak tohle byla ptákovina. Že se mi podařilo chytit na to železo. Ježišmarja! What? What the fuck? Tohle je hrozné. Já vám doporučuji si... Fakt vám moc doporučuju... si tuto hru zahrát. Budete plakat. Já vím, že jsem tam minul zlato, tamhle je česta. Já chtěl vám vidět, co mě čeká. Teoreticky by tahle česta nemusela být zase až tak složitá. Tam je to nejtěžší s těma boxérama. Oh yeah. Oh fuck. Ježišmarja, to přežiju. To je na schvál. Tam je to nejhorší s těma boxérama. Já tam nejsem schopen se zavčasu zvednout. Wow, tohle to bylo. Tohle to bylo docela HC.
Já tam totiž nejsem schopen se zavčasu... No ale no tak. Chuligáni to jsou. Dělají hru, kde schválně není pomalu ani vidět to, co do čeho běžíte. Dobře, tak tohle jsem posral, to byla čistě moje chyba. Ach jo. Už to začíná, za chvíli... A už to vážně začíná, za chvíli dostanu mozkový blok. Za chvíli dostanu mozkový... Oh yeah, oh yeah! Už začínám vyhořevávat na takovýchhle blbůstkách. A... No tak dobře, teď ani nepřeskočím tady normálně skoky, ale já... Doufám, že mi to nějak fest krutě nevybíjí ovladačů. Ale no tak! Tady je tak hrozně blbě vidět. Vážně doporučuji, zkuste si to, ať víte, o čem mluvím. Dokud si to nevyzkoušíte, tak se z vás nikdy nestanou mužové a ženy. Do prdele! Sakra forte! Když už se tam konečně podařím zvednout... Oh! Jsem se nechal unést. Když se mi tam dobře zvedne na té tyči, tak to tam prostě musím totálně zabít. Ale no tak, bože můj! Toto kolo je jako Minecraftová pomsta. To nechcete. Tohle kolo straší všechny Minecraftéry, když dlouho vynechají Minecraft. Sakra, proč tam jsem schopen dát tamto? A poté musí toto kolo Minecraftéři všichni... Celý tenhle ten svět musí dohrát minimálně 10krát během snové fáze. OK. Ale no tak! Tohle bylo nechutné. Tohle bylo nechutné. Já musím ještě díl tam počkat na tom konci, abych to dal. Jinak to nepůjde, už to vidím. Oh yeah! Oh yeah! What? Já úplně... Profackuj se, kokote! Tohle bylo hrozné. Já vůbec nic neviděl. Každopádně ono tuhle tu čestu není zas až tak těžké sebrat. Na chvílinku jsem nechápal ten smysl toho, proč mi takhle skolabovala obrazovka jako před chvílí. Jenom nesmíte být idioti. A musíte skákat v pravý čas. Ne, až když nejde jinak. Ale k sakru! Většina z vás si už říká, ježiš, to je vůl. Já bych to dal no so much fucking pro se zavřenýma očima, jenom pomocí sluchátek bych odhadoval. Tyhle, to by byl zajímavý challenge. Úplně nějaký kolo. Se naučit časově naspaměť. A klidně první, klidně na easy obtížnost a úplně to tyjo dát poslepu. Frajer, co to dá, tyjo, tak ten by zasloužil respektu, ty vole, jak GTA San Andreas. Ach jo. Ne, proč to musím pokazit? Já už to chci vážně dojet, a to ještě nevím, co mě čeká ani potom. Myslím potom, co seberu tu čestu pořádně. Já jsem ji sice předtím už sebral, ale laicky řečeno víš, co myslím. Oh yeah. Respektive tady byl nějaký kentus. Oh, to by mě naštvalo, kdybych to nedal. Díky bohu, za včasu se to povedlo. A máme čestu. Chci bullseye. Počkej, já to musím dělat bezmyšlenkovitě. Dobrý, to bylo vážně bezmyšlenkovité. Máme bullseye, což je super. Teda nemáme bullseye, máme ale čestu, což je taky super, i když... Přímě ta nebyla to nejtěžší na tom.
Nejtěžší na to bylo k ní dojet. Samotnou čestu jsem dal, no dobře, na 2 ze 6 pokusů jsem ji snad sebral, nebo kolikrát. O, zase tady ta hopskočka. Já normálně degeneruju z této hry. Já ji nikdy nedohraju, já už to vidím. Ježíš Maria! OK, každopádně, hop. Wow, ne, tohle jsem přesně nechtěl. Wow, fucking bitch. Toto není možné, toto není možné. Já jsem myslel, že ten první schod neskočím, ne? To jsem už jenom koukal, ne? Tady vidíte, jak mám pomalej mozek. Zhruba o 0,5 sekund. Někdo něco řekne. Ježíš Maria, ale pardon, ale tohle to už je. Tohle už je na léčení v podstatě. A co si děláš srandu ze mě? Co s tím je? Tady jak všechno bliká, tak vám to odreagovává šíleně mozek. I když si myslíte, že ne, tak. Já se omlouvám, já jsem dement. Říkejte mi od teďka Tom dement. Ale no tak, Ježíš Maria, tady to jsou jedny z nejjednodušších věcí, které jsme dělali už 100krát. Ale prostě s těma efektama. Wow! Sakra, musím se zabít, vy víte proč. Jako jsem tam nevhodně skočil. Oh shit. Co neděláme? Dobré. Oh je, yeah, teď se to povedlo, nice. A tohle jsou věci, co na první pohled logicky nejdou odhadnout, jako upřímně. O, se musím zabít. Jako upřímně, pokud to nedáte na x pokusu, tak nemůžete vědět, co vás tam přesně čeká. A bohužel to nejde, jako při té rychlosti to nezvládnete tak rychle zareagovat. Rozhodně ne na poprvé, pokud někdo to dokáže na poprvé umět Jedi. Ale jako upřímně, what the fuck. Tohle už počítá s tím, že to prostě budete kazit. No a tady to je ten průser, já se nestačím zvednout. Fuck it, já teda jestli zvládneme tohleto kolo, to jo, tak nevím. Asi půjdu si dát karamelovou zmrzlinu, nebo fuck nevím, ty jo. To už je tak extra rychlý, já nechci vidět final bosse z této úrovně, protože tohleto už je. Wow. Wow, jsem nečekal, že bych dal. Už bych docela ocenil checkpoint. Já už bych řekl, že až dost. What the fuck, já to málem dal na to, ne? Já to málem dal na challenge. A to by byl pěkný průser, jelikož bych to musel celý opakovat. To mají schválně udělaný tak, abyste to skoro přeskočili. Wow. Tohle je nejvíc challengeující, nejvíc nasírací a zároveň nejvíce zábavná hra, kterou jsem kdy hrál. Já ji chci dohrát, já ji chci pokořit, já ji chci ukázat, že já jsem její pán. A ona mi to nedovolí. Ona chce, abych zešilil a za sebe vraždil se. Já to z ní cejtím. Ale divím se, že já nevím, proč jsem chtěl skočit. Protože jsem dilinka. Ach jo. OK, hop. Tohle by taky bylo, nice. Teď už jenom nějak, jako ta hudba je tady taková hezká, taková příjemná, taková jako že by vás to ani nemuselo nasrat. Jenže, to je svině převlečená za kamaráda, takzvaně tato hudba, tohle jsem nečekal, že ten konec dám. Tancujem. Já si počkám, já to chci dát na bullseye, jelikož toto byla šikana. Počkej. Oh yeah! Hezká zadnice. Přímo na střed úplně, ty. Tož je to na maximum. Hej je. Bože, ještě tolik kol. No nic, já se obávám, že jsem se vrátil do fáze, kdy dávám 2 kola za díl, protože jaksi tohle kolo je takový masterpiece,
že to nejde. Takže jo, já vám děkuju za zkouknutí, mějte se moc hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.